Dobrý den, vážení přátelé, přišel čas na další video. A dneska jsem si pro vás připravila jednu z moravských lidových písniček. Na začátku jsem slíbila české i moravské. A těch moravských zatím opravdu mnoho nebylo. Takže dneska moravská lidová, když jsem šel z Hradiště. Když jsem šel z Hradiště s požehnání, potkal jsem děvčicu z nenadání. Potkala mě, neznala mě, červené jablůčko dávala mě. Potkala mě, neznala mě, červené jablůčko dávala mě. Že jsem byl syneček nerozumný, vzal jsem si jablůčko z ručky její. Jak jsem jedlo, tak jsem zbledlo, už tě dom, děvčico, nedovedu. Jak jsem jedlo, tak jsem zbledlo, už tě dom, děvčico, nedovedu. Neber si, synečku, co kdo dává, z takových jablůček bolí hlava. Hlava bolí, srdce svírá, všechno, co smiloval, konec mívá. Hlava bolí, srdce svírá, všechno, co smiloval, konec mívá. Takže děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pozvěte na příští sledování své přátele a známé. A já se budu těšit na příště. Naschledanou.